Firma Ecovacs je jeden z technologických lídrů v oboru robotické techniky, zejména robotických vysavačů, ale také třeba robotických myček oken. Tady prezentuje novou generaci robotického vysavače, novou vlajkovou loď Ecovacs D-Bot X11 Omni. Na českém trhu, tam z té trojice, která je za mnou, bude dostupný ten prostřední, je to Omni Cyclone, a ta základna už nepoužívá sáčky pro odsávání toho prachu z toho robotu. Je tam cyklonový systém, takže ušetříte spoustu peněz za dokupování sáčků. Ale to samozřejmě není jediná novinka. Ta X11 je postavená na tom, co už přinesla verze X9, kterou jsme nedávno testovali a která v těchto dnech vstoupila na český a slovenský trh. A ta X11 oproti té X9, na test se již můžete podívat na našem kanálu, tak ta X11 přináší nejenom vyšší sací výkon, ale i další vylepšení. Má vylepšený ten válec, který myje podlahu, a to tak, že se ten válec výrazně vysouvá z toho robotu ještě o další 2 cm dál. Navíc má ten válec na boku taková kolečka, takže když jede podél stěny, tak vlastně ta kolečka se dotknou té stěny nebo nábytku a ten robot snáze vlastně projíždí okolo těch zdí. Další novinkou u X11 je rychlé dobíjení, Power Boost Charging. 6% baterie se dobije za pouhé 3 minuty. A děje se tak i v době, kdy se robot vrací do té základny odsát prach nebo vyprat ten mop. To znamená, že ten robot výrazně rychleji provede celý ten úklid, protože se zaprvé prodlužuje doba, po kterou je schopen bez nějakého delšího přerušení uklízet. A i ve chvíli, kdy přeruší ten daný segment toho úklidu, tak se následně velmi rychle dobije, aby ten úklid dokončil. Tu funkci lze i deaktivovat, ale ve chvíli, kdy ji aktivujete, tak to urychlení toho úklidu je skutečně značné. Tady Ecovacs ukazuje, jak se ten robot chová. Tady vidíte tu výsuvnou část, ten mycí válec, jak daleko jde z toho robota ven. Když tady zmačknu tlačítko koberec, tak vidíte, jak se zdvihne ten kartáč na ty suché nečistoty, který je ve chvíli, kdy ten robot jede čistit třeba jenom nějaké rozlité věci, tak zůstane takhle zasunutá a vypne se i to suché sání. Takže ten robot provede pouze mokrý úklid. Současně se zdvihá i tento kartáček. To je třeba dobré vidět tady ve chvíli, kdy ten robot pošlete, aby uklidil pouze nějaké větší nečistoty, tak se ten boční kartáček vůbec neaktivuje. A to z toho důvodu, aby třeba tu rozsypanou rýži a podobně nerozházel, nerozmetal do prostoru, což se u těch starších robotů dělo celkem běžně, kdy ten robot jel a vlastně odcvrnknul nebo odhodil některé ty částice té špíny někam dál v místnosti. Ten robot tedy může fungovat jak pro suché sání, čistě pro mokrý úklid, tak samozřejmě pro nějakou kombinaci. Je tam navýšený ten sací výkon, jak jsem řekl, je tam ta technologie Blast, která zajišťuje opravdu extrémní sání, třeba na kobercích, zlepšený ten průchod toho vzduchu, ten sací kanál a tak dále. Spousta těch vylepšení není vidět, odehrála se někde uvnitř toho robotu. Cílem té X11 je zajistit komplexní úklid domácnosti, tak, aby ale byla schopná řešit různé potřeby v různých situacích, které můžou doma nastat. Není to už jenom robot, který kombinuje úklid, ale můžete ho používat pro různé typy úklidu, které jste dřív museli dělat manuálně, třeba s podlahovou myčkou nebo tyčovým akuvysavačem a podobně. Tady v té části prezentace Ecovacs zdůrazňuje tu cyklonovou jednotku v té základně a ten bezsáčkový provoz. Jak jsem řekl, ta sáčková verze, která na jiných trzích bude v prodeji do Česka a na Slovensko nezamíří. A co je ještě důležité tady, uvnitř té základny je kromě nádržky na čistou vodu a na špinavou vodu také
nádržka na čistící roztok. A teď si možná říkáte, proč jsou tady ty nádržky dvě. Tak ta jedna nádržka je pro běžný úklid a druhá nádržka obsahuje speciální roztok pro čištění zaschlých skvrn nebo nějaké extra odolné špíny, kterou je schopen ten robot detekovat a vrátit se do té základny a ten mop připravit tak, aby samozřejmě byl schopný tyto skvrny z podlahy odstranit. Co bych ještě zdůraznil, je ten rotující mop. Proč je to řešení toho rotačního mopu, toho válce lepší, než když tam jsou ty dva rotační pedy, takové ty kruhové mopy. A na to se budeme podívat kousek dál. Ten důvod, proč ty rotační mopy, které si vlastně vzali ty roboty z těch podlahových myček, s nimiž se roztrhl na trhu pytel v posledních letech, tak ten systém, proč je lepší? No jednoduše proto, protože ten rotující válec se na něj nanáší čistá voda a následně se při tom otáčení extrahuje špína do separátní nádržky. U těch dvou pedů, u těch rotujících mopů pod tím robotem k tomu nedochází. Tam se jenom pouští čistá voda, i třeba s nějakým čistícím prostředkem. Nicméně vemte si, ten robot vyjede, uklízí a postupně se ty pedy špiní. Čili on se musí neustále vracet do té základny prát, ale během toho úklidu od chvíle, kdy vyjede, ta kvalita toho čistícího efektu klesá do té chvíle, než znova vypere ty mopy. Ten rotační válec extrahuje tu špínu a samozřejmě i během toho úklidu se ten robot vrací do té základny a ještě ten válec extra pere. Nicméně ta extrakce té špíny je naprosto klíčová pro to, aby ta efektivita toho úklidu byla dlouhodobě vysoká. Takže toto řešení je jednoznačně lepší. A tento systém má ještě jednu velkou výhodu, a to je, že pro čištění, praní toho mopu v té základně se používá mnohem méně vody, než ve chvíli, kdy je tam ten systém těch rotačních pedů, kde to vyžaduje poměrně dost vody na jejich vyčištění. A ta výhoda je samozřejmě ta, že díky tomu vám vydrží déle ta nádržka a vy nemusíte tu vodu neustále doplňovat a ten robot funguje déle tím autonomním způsobem. Čím se Ecovacs u X11 ještě chlubí, je schopnost přejíždění prahu. To tady samozřejmě prezentuje spousta firm, které se věnují robotickým vysavačům, ale většina tu detekci těch prahů má vyřešenou pomocí nějakého rozpoznávání, tedy algoritmu, ať už je tam kamera nebo něco jiného. Ecovacs ale jde cestou velmi jednoduché mechanické součástky, která je ve spodu toho robotu. A ve chvíli, kdy ten robot najede na práh, tak se ta součástka pohne. Ten robot okamžitě zaznamená, že je na tom prahu a reaguje. Je schopen přejet práh o velikosti až 2,4 cm a pokud to je nějaký kombinovaný práh, že máte třeba práh a pak následuje nějaká ještě lišta nebo tak tam je to až 4 cm. Takže i ve starších bytech a interiérech, které mají nějaké takové prvky, tak se ten robot dokáže mnohem lépe pohybovat, než byly ty starší generace. Vedle nejnovější generace robotických vysavačů tady Ecovacs prezentuje také nejnovější model robotické myčky oken, která je dodávána se základnou z baterií. To znamená, že nepotřebujete zásuvku. Robot navíc jako jediný na světě přináší systém True Edge pro mytí rohu. Je tam náběh asi 1 mm a robot se díky této části dostane do rohu okna, aby ho umyl. Jedná se o žhavou novinku, které se již brzy dočkáme i na našem trhu. Robot disponuje několika bezpečnostními mechanismy, aby nemohl z toho okna spadnout. Tento samonavíjecí kabel, k jehož navinutí stačí tady zmačknout tlačítko a kabel se navine do základny, udržuje robot, že kdyby náhodou spadnul, aby se samozřejmě z toho okna nezřítil, tu základnu lze také ještě připevnit k nějakému pevnému bodu v domácnosti a má ta základna i přísavku na spodu.